Pane Trpišovský, zápas jste zvládli výsledkově, ale myslím si, že byste měl být spokojený s tím, jak se ho zvládli herně. Tak já musím říct, že dneska můžeme být, myslím si, maximálně spokojený, protože si myslím, že to vítězství bylo naprosto zasloužené a byli jsme dominantní v tom zápase. Bohemka se zde snažila, myslím si, že měla akorát jednu šanci tady ve druhém poločase a my jsme měli spoustu šancí v prvním poločase a mohlo to být i vyšším rozdílem. A dneska kromě dvou drobných situací, jedna v prvním poločase, jedna ve druhém poločase, tak tomu se podalo výborný výkon dneska. V okamžiku, kdy se řešila ta penaltová situace, vy jste v žádném případě nepožadoval nějakou změnu verdiktu. Prostě vy jste inkasovali gól, vy jste byl smířený s tím, že prohráváte 1-0. Tak úplně ne, protože já jsem ten faul na Masu Pusta viděl už v Reálu a relativně jsem si myslel, že jestli to rozhodčí posoudí, tak je jasný, že to musí být faul. A takže kdyby to tak bylo, měli jsme ještě 70 minut otočit, ale já říkám, už jsem v Reálu ten zákrok viděl a myslel jsem si, že to bude penalta. Pojďme se pobavit o postavení Jana Bořila. On dneska podle mě normálně hraje křídílko, ale dneska několikrát byl doma na hrotu, hrál zády k bráně. To byl záměr, nebo ho to dneska tak pohltilo? Tak trošku to byl záměr vzhledem k rozestavení Bohemky, která vlastně učil utkání se Zlínem hraje 5-4-1. Proto my jsme chtěli ty obránce vysouvat takhle nahoru, aby byli v pozici křídla, takže Honza to ještě trošku šperkoval, že dokonce, myslím, že v 10. minutě byl sám před prázdnou bránou, takže hrál výborně dneska. Před zápasem jste se bavili, ukázal jste se jako vizionář. Tvrdil jste, že Josef Hušbauer v dnešním zápase bude mít prostor na to, aby vystřelil z dálky. Já jsem si myslím, že to je jeho nejsilnější věc, umí tu situaci dobře posoudit. Dneska využil skvěle to, co mu radili před zápasem trenéři golmanů a vyřešil to skvěle, takže a on mi říkal před zápasem, že se mu tady daří, že tady hraje dobře a že tady je hezký prostředí fotbalový a že to tady má rád, takže jsem rád, že to vyplnilo, měl vlastně prsty ve všech těch třech golových akcích, co jsme dneska měli. Děkuji za rozhovor, trenér. Děkuji, naschled.